Jaké jsou přednosti kotoučové pily Laguna Fusion 3 Draw? Velký litinový stůl, T-drážka z pravé i levé části pilového kotouče, systém pro snadnou výměnu pilového kotouče a digitální ukazatel úhlu pilového kotouče. Ahoj, já jsem Honza z IGM. V tomto videu si představíme nový model kotoučové pily Laguna Fusion 3 Draw. Značka Laguna je lídrem na americkém trhu dřevoobráběcích strojů a pro evropský trh je zastoupena firmou IGM. Na vývoji se podílejí profesionální truhláři a proto jsou stroje této značky tak oblíbené. Pila Fusion 3 je určená do středně velkých dílen, kde využijete přesnost a tuhost podélného a úhlového pravítka. Pojďme si pilu Fusion 3 Draw představit blíže. Celková hmotnost stroje je 175 kg, což zaručuje perfektní stabilitu pily při práci. Rozměry pily jsou 1663 x 1575 x 1081 mm. Pila Laguna Fusion 3 zaujme velkým pracovním litinovým stolem. Stůl poskytuje dostatečnou plochu při řezání velkých formátů. Rozměry litinového stolu jsou 1118 x 792 mm. V litinovém stolu využijete dvě T-drážky z obou stran pilového kotouče pro použití úhlového pravítka. Pila je dodávána se zadním prodloužením stolu o dalších 500 mm, které oceníte při řezání delších dílců. Součástí pily je masivní podélné pravítko z rukojetí změkčeného plastu. Pravítko lze velmi lehce posouvat a zajistit ve vámi zvolené pozici. Maximální šířka řezu k pravítku je 914 mm. Na podélném pravítku je umístěna lupa pro přesné nastavení šířky řezu. Požadovaný rozměr se odečítá na měřítku s odečítací lupou s možností kalibrace. Hliníkový profil podélného pravítka lze naklopit o 90 stupňů pro snazší řezání tenkých dílců. Na podélném pravítku jsou umístěny dvě lupy pro přesné nastavení šířky řezu. Kdy lupu L využijete, když je hliníkové pravítko svislé, a lupu H, když je vodorovně, což využijete pro snazší řezání tenkých dílců. Úhlové pravítko lze využít v té drážce z pravé i levé strany pilového kotouče. Pravítko lze nastavit v úhlu od -60 do +60 stupňů. Pro nejčastěji využívané úhly jsou na pravítku dorazy. V profilu úhlového pravítka jsou stavitelné šrouby pro nastavení přesného vedení v té drážce. Pila je osazená 2,2 kW motorem na 230 V, který zaručuje stabilní otáčky pilového kotouče 3800 otáček za minutu. Pro jištění elektrického okruhu doporučujeme jistič s vypínací charakteristikou typu C. Robustní litinové zavěšení motoru poskytuje stabilitu při práci a zaručuje tak perfektní řez. Polohovatelný centrální vypínač je možné nastavit na vámi zvolenou pozici. Litinová ovládací kola s odklopnou rukojetí a uzamčením proti protočení zajišťují lehký a přesný zdvih pilového kotouče a naklopení pilového kotouče. Jedním kolem nastavíte vysunutí kotouče, kdy při maximálním vysunutí je prořez až 79 mm a při naklopení kotouče na 45 stupňů je prořez 56 mm. Druhým kolem ovládáte naklopení pilového kotouče od 0 do 45 stupňů. Pila je vybavena přesným digitálním ukazatelem úhlu pilového kotouče s podsvíceným displejem, který je zabudovaný v těle pily z přední strany. Pila má mnoho chytrých řešení. Vložka v litinovém stolu je vhodná pro všechny úhly řezu od 0 do 45 stupňů. Vložka je jednoduše vyjímatelná pomocí excentrického zámku a je vybavena nastavitelnými šrouby pro přesné zarovnání s rovinou stolu. Rychloupínací systém umožňuje jednoduché vyjmutí rozvíracího klínu jedním pohybem. Dalším praktickým prvkem je páčka pro aretaci hřídele, která slouží pro praktické sejmutí a nasazení kotouče. Klíč pro výměnu pilového kotouče je na boční straně podstavce a máte ho tak vždy po ruce. Pila je v základu osazena pilovým kotoučem průměru 250 mm a upínací hřídel standardních 30 mm. Pro podélné pravítko
úhlové pravítko. Jsou k dispozici úložná místa na boční straně podstavce. Pro přesun podílně jsou u stroje v základní výbavě uzamykatelná kola. Odsávání pilin je z horní i spodní části pily. Odsávání prachu pomocí krytu pilového kotouče poskytuje čistou pracovní plochu pro přesné a komfortní řezání. Pro připojení odsavače pilin je pila vybavena 100 mm hrdlem. Součástí balení je boční podélné pravítko s přesným ukazatelem šířky řezu, masivní úhlové pravítko, podavač malých dílců, horní odsávací kryt, zadní prodloužení stolu, tvrdokovový pilový kotouč pro univerzální použití o průměru 250 mm a 40 zuby a odsávací hadice. Jako příslušenství lze dokoupit náhradní vložku, rozvírací klín pro neprůchozí řezy a pilové kotouče pro všechny druhy materiálu na bázi dřeva. Více o pilových kotoučích CMT se dozvíte v našem připravovaném videu. Dalším příslušenstvím je boční rozšíření stolu. S tímto rozšířením je možné provádět řezy až 1320 mm. Stroj je dodáván v přepravní bedně, částečně rozložený. Hmotnost balení je 193 kg. Orientační doba sestavení je přibližně 1 hodina. Tato pila není náročná na údržbu, nicméně doporučuji pilu pravidelně očistit vzduchem nebo smetáčkem od pilin a prachu. Nejdůležitější je očistit zavěšení agregátu, aby bylo zajištěno snadné ovládání. Doufám, že se vám video líbilo. Díky, že jste se koukali. Případné otázky dejte do komentářů a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!